Ahoj, psal asi doktor Z s dalším dílem ze hry Far Changing Tides. Co dělá tohle to? Co to je? Co to je? Tak nějaká hadice, ale já nevím. Nějaká voda? Nějaký kotel? Jak kdyby. A co ten květináč do prčice? Musí taky něco být. Buď s tím už můžu něco dělat, a ne, nevím. No. A nebo... A nebo nevím. Třeba k tomu něco potřebuju. Ale co? To je otázka. Jaký semínka, jako samozřejmě zasadit, ale mám je, nemám je, kde se berou, vzal jsem je už, nebo je teprve najdu. Tolik otázek a nemám odpovědi na to. Třeba něco z těchto věcí, ten kanister. Třeba tam něco vidět. To je otázka, jestli i tyhle věci k něčemu slouží, protože myslím, že v původní hře to bylo všechno jenom prostě čistě palivo. Různý tohle harampádí. No, tak asi nic. Dobrý. No a teď je teda ale jako co? Co dál? Já jsem... lehce... zmaten? Co dál dělat? Aha, to nemusím obcházet. Tam se otevřely dveře. Blup. Ne, ne, ne! Ponorka! Wow! Jak to, že jsme se nepotopili? Jak to, že nemáme? Wow! Jak to, že nejsme zaplavený? Nebo jsme zaplavený? Co když jsme zaplavený? Já můžu dechat pod vodou, to je dobrý. Ty kráso, dobře mi. Paráda. Rybičky. Tak počkejte. A jak tady bude fungovat ta plachta? Tady přece nefouká. Takže takhle? Počkej, palivo. Máme palivo. Hoď tam. Přiložte tam. Nastartuj to! Nastartuj to! Yes! Zbourej to všechno! Jedeme plnou parou vpřed! Nice. Počkej, já vlastně nemůžu hasit. Já nemůžu hasit. Nebo chladit ten... chladit ten náš motor. Pak bychom se asi vynořili, ne? Kdybych... Možná ne, možná... Možná to půjde, nevím. Uvidíme. Ježišmarja, budu muset teďka ovládat vertikalitu. Tam je palivo. Přidej. Ale... zůstaň. Jasně, tady je paliva. Nice. Všechno pozbíráno. Tak,
Už tady mám mrtě paliva. Ne, rychle nahoru. Ne, sakra. Ten to nestihl už. Ne, já jsem nechtěl dva doprčit. To nevadí. Plujeme dál. Neplujeme dál. Nahoru. To je zase moc. Není to moc? Možná je to moc, já nevím. Je ta skála daleko? Ta skála je jinde úplně. Ta skála není úplně, není vůbec tady. Trošku vejš. Trošku víc vejš. Dobrý. Drž. Drž hloubku. Přidej palivo. To je... Najednou... Člověk musí ovládat spoustu věcí. Paráda. Přidej. Raz, dva, tři. Tak. Rychlost necháme takovou, jaká je. To stačí. A plujeme dál. Sam nebude muset. O-o. Možná dolů? Možná určitě dolů. Určitě dolů. Rychle dolů! Pohotovostí. Jak se tomu říká? Ponor. Pohotovostní ponor. Emergency dive. Takže si připadáme jak ve filmu Das Boot. Nejlepší film o ponorkách. O ponorce. Ah, přidej. Tak. Narazíme tu na něco? Narazíme tu na něco? Tamhle na něco narážíme. Něco pípá, bliká už. Vypadá, že by tam něco mohlo být. Tohle je taková ta, takový ten mezi stupeň, kdy plujete od bodu jednoho zájmu do bodu druhého zájmu, že jo? Tak tahle hra je takhle vystavená, prostě máte jednotlivý body zájmu, mezi kterýma člověk pluje. A... je to relativně nuda. Ale už se nám teďka vlastně povedlo to... No té hře už se to povedlo ozvláštnit dvěma řekněme novinkama. Jednou byla bouřka, což bylo relativně fajn. To jsem čekal, že by se mohlo stát. Ale ponorku jsem úplně nečekal. To je tohle, to je nějaký pitlík, ale já furt myslím, že tady bude nějaký semínka nebo něco v něčem. Že nějaký ten předmět, který najdeme, a já si zase říkám, že to by byl asi speciál nějaký předmět a nejenom jako takový ledajaký předmět. Dobrá. Jo, jakože tam přinesu předmět, dám ho tam a ono se nic nestane. Mimochodem nemáme zataženou střechu. A, to je takový trošku jako detail, dobře, ale... Odpustíme to hře. Že to není úplně vodotěsné. Tak, jdeme. Je celý snad zatopený město nebo něco. Bude další bod zájmu, se nám to uložilo už.
někam přijíždíme. Já radši zpomalím. Nemám jet nahoru. Jo, určitě mám jet nahoru. Já si myslel, že pojedu skrz. Tak ne. Tak ne, skrz nejedeme, rozhodně ne. Stoupej! Stoupej, kámo! Dobrá. Nevím, jestli přidávat palivo. Jestli to nebude zbytečné. Palivo. To nabereme. Paliva nebude asi nikdy dost. Si myslím. No, mi to samozřejmě chcíplo, když jsem sbíral palivo, ale nevadí, nastartujeme znova. Můžeme vyrazit dál. Znači to trošku zvedneme, Bůh ví, co... Co je tady na dně, jestli budeme muset ještě stoupat dál. Normálně už se mi chce palivo nechat palivem, protože ho mám tolik, že ty zastávky furt neustálí pro jeho sbírání. Co takový zbytečný mi přijde, ale uvidíme. Dobrá, jak to uděláme tohle z toho? Asi zastavíme nad tím. S tím naším hákem a vystoupáme vejš a možná to... Teď je otázka, jestli to máme posunout, anebo vyzvednout. Ne, dopředu. Takhle, dobrý. Stoj! Stop! Tak, dobrá. Jo, jestli to máme vyzvednout. Jako zvednout ten poklop. A nebo jestli ho máme jenom šoupnout do strany. Nachází se tu ještě něco nějaké zajímavé. Nějaké zajímavé cosik. Asi úplně ne. Dobrá. Tak vezmeme ten náš hák. Zkusíme vystoupat. Uvidíme. Počkej, to dáme do toho. Takhle dolů. Bum. Tak. Přichytíme ho. Blup. Zkusíme. Nahoru. Šoupeme. OK. Bude to stačit takhle, no, abych tam já proplul, nebo no, s celou lodí tam asi neproplujeme. Co? Možná budeme muset. Nemám palivo. Ale tam snad bude stačit ta špetka, co tam je. Oh, tady jsou vrata obrovský. OK, takže ne, takže jenom my tam musíme proplout. Výborně, dobrá. Takže jenom my. Takže takhle by to mělo stačit. Zřejmě. Že? Ne, už se to nedá zavřít ani to. Takhle je to hotovo, dobrá. Jdeme to odháknout. Navidne se to samo, nebo? Tomu musím pomoct do háje. Jo, protože jsem to nedal navíjet. Tak, takhle to bude stačit. A můžeme jet. Můžeme plout. Podívat se dolů. Co se tady... Nějaká tvář. Nějaký výjevy zase něčeho. Dveře. OK. Počkej, dveře. Ale co je tady? Tady nic není. Výborně. Takže dveře. Otevři se, sezame. Už tady chybí jenom nějaký nepřítel v téhle hře, ale pochybuju, že by tady něco takového bylo. Jako určitě to nebude nějaký bojový systém.
Nějaký jádro. Asi nebo něco. V tom smyslu. Jsme se dostali do středu něčeho. Hele, box tu je. Tak, otevřeme tohle a budeme moct pomocí našeho lana zase, ano, vytáhnout tohle a to je jako všechno, co jsme s tím měli jako udělat, nebo co? Vytáhneme bednu nahoru, víme, co v tom bude, zase palivo asi, co jiného by v tom bylo. Blup. Blup. Je v tom něco? Jedno palivo. To moc není. To nevadí. Já jsem skromný, nepotřebuju tolik paliva. A musíme jít zase dolů? Asi jo, ne. Tam jsme nic neobjevili, nebo neodhalili. Nikam jsme se nedostali, nic jsme neudělali, neposunuli se dál. Jo, dolů, teďka takhle dolů. Protože, jasně, protože jsme odsunuli tu bednu, tak se můžeme dostat dolů. Paráda. My máme co? Ježíš, to je nějaká soška. Palivo další, paráda. Co jsem udělal? Co to spouští? To startuje, to něco dělá. To začne pracovat ten mechanismus a otevřou se vrata? Sami od sebe? Nebudu pro to muset nic dělat? Turn on the lights achievement! A můžeme plout dál? Ty vogo. A to je všechno tady? Víc toho tady není? Takové tajemné odhalení jakéhosi kulatého stolu. A já už se nedostanu zpátky. Byl jsem zrazen. Nebo tudy se dostanu zpátky? Jo, tudy se dostanu zpátky. Ne, taky se nedostanu. Já už se nedostanu zpátky. Já si to tam víc neprohlídnu. Zrada. Tak jo. Plujeme dál. Hezká soška. Dík, kámo. Palivo. Přihoďte tam jeden kufr. Díky. Dobrá, to by mohlo stačit. Rychlost číslo 2 a jdeme na to. Blup. Zážeh. Vpřed. Věrná ponorko. Lomeno lodi. Asi bychom měli kontrolovat hloubku. Ponor. Jak jsme. Hluboko ponoření. Na jednou se z této hry stal ponorkový simulátor. Což je super, což jsem nečekal. A já mám rád ponorky. A to se mi líbí. Trošku přidej. Před námi asi není nic, než pusté moře. Hlubiny zaplaveného světa. A hra se mi právě uložila. A toho já využiji, abych to tady zakončil pro dnešek. Ano, protože to je přesně tam, kam jsme se chtěli dostat. A to na konec epizody. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tenhle další díl ze hry Far Changing Tides a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.